a levou zhruba takto pozvedli k přísaze. Já, účastník pivního maratonu. Já, účastník pivního maratonu. Slavnostně slibuji. Slavnostně slibuji. Že během průběhu maratonu. Že během průběhu maratonu. Nevyužijí žádný dopravní prostředek. Nevyužijí žádný dopravní prostředek. Ani se nenechám dojet svými bližními. Na další stanoviště. Na další stanoviště. Budu pít svůj nápoj. Budu pít svůj nápoj. Čestně až do dna. Čestně až do dna. A nápoje ve mně uloženy. A nápoje ve mně uloženy. Nevyvrhnu na první rýbu. Nevyvrhnu na první rýbu. Obsluhu restaurace. Obsluhu restaurace. Či kolendující. Či kolendující. Tak slibuji. Tak slibuji. Qu'un verre de jus, un verre de jus, un mélange d'agrumes au goût frappant, au goût frappant, une décoction d'arômes subtils, d'arômes subtils, des zestes tout puissants, bleu crocodile, bleu crocodile. Hej, mě nebude dobře. 9 piv, co to je? Já čekám pěkný cirkus ráno. Já čekám vůbec nic. Za všechno může ona. Ta nás to nalezla. Jaké máte plány? Dostat se aspoň do páté hospody. No, já jsem psychická podpora. Že dvě pivečka mi dali zabrat. Uvidíme, jak dopadne třetí, to už bude asi pomalejší. Můžeme vám podat rozhovor, ale omlouváme se, mi strašně spěcháme. Tohle mě musí se tam to dovolí. Jeden! No tak, hoši! Vám to tak pěkně jde. Není kam spěchat, stejně se z toho ožeru. 9 piv je 9 piv. Čerstvý vzduch jednoznačně pozitivní, něčím to musím vykompenzovat. Když běhám po těch soutěžích, tak je to dost psychicky náročný. A potřebuju trošku rekonvalescence. Ale zase, aby toho čerstvého vzduchu nebylo moc, vyrovnávám cigaretama. Já si chci ponadávat, že jsem neslyšela o tom, že nějaký pivní maraton. Já si se pivo nepiju, ale ráda bych někam přišla. A vůbec nevím, co je to Arma, ale určitě přijdu do džemu. A tady jsou moji kamarádi, jestli si je chcete natočit. To je Ondra, Vinča a moje Stegra. Oh, dát čas, já tak plánu 6. schodu jako na jezdě. 6. kvůli. Ale 6. schodu za nejlepší čas, jo? Má dva týmy, by to musí mě pítka. Pane, zase pane, já nebudeš hodit vůbec nic. Cenzura, vole. Přesně, to je správný parťa. Jak vypadám? Co? Dobrý, v pohodě? Kouzlíček, toto všechno? Taky tě miluju.
všechno hraje. Mně Šutinek pije pivo a to mě naladí, abych si dal taky, aby to tady dneska žilo. Řeky plynou dál, svět se točí, točí, točí a voda padá, padá, padá. Ok, to vidíte, vyhrajete dneska? Jasné. Jedeš dneska na rekord? Ne? Kamera nepije. Jakou máte taktiku? Čeho? Hej. Taktika je dojít maraton, zahrát si u toho šachy a pohoda. Takže pohoda. Nevím, kolikáte to je pivko, asi páté, mám ten dojem. A asi jsem dojebaný, asi. Máme zpoždění, protože máme smíšené družstvo, bohužel se nám trošku zaseklo. Zůstali jsme několika hospodách stát a máme i trošku. Bohužel, že nás opýtáme, že jsme nevěděli. Máte výsledek? Jo! Utíkej, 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 to si mu věřil. Utíkej! Utíkej! Já budu zpomalé sám. Já se to stydím říct, ale jsem poslední. Že 3/4 hodinou tady byli poslední. Třetíma. Pozvracel jsem se, vrhnul jsem to před hlídku, takže jsem diskvalifikován. Nicméně, dohraju to. Čas je výborný, pivo výborné, prostě máme se skvělé. V pohodě. Poslední tady, ne, bude poslední. Co to je, potom už jíbá kokos a džem. No tak to je dobrý, tak to si musím dokud. Dobré, dobré. Já to vzdávám, nezdávám to potupně, protože cítím se na to, že mám tak akorát, to je myslivná, krásná hospoda. Dal jsem si tu panáka whisky a říkal jsem si, panák whisky to je tak prostě akorát nakonec, takže jsem to prostě tady vzdal. Dal jsem si to 7 piv a jsem prostě naprosto spokojený. Poslední dvě piva, hej, dvě piva, zasrané dvě piva, hej. Nejlepší byla zase to, se musím pochválit, že jsem tu tak jakože vychrojil jak ve vymítači ďádla, bylo to fakt super, jakože utíkalo to všechny 80 stupňů kolejší dokonale to. A ačkoliv je to trošku nechutný, ale je to sranda, ne? O tom to je prostě.
Ty si dáš teďka malé pivo, já si dám velké pivo. Ale ty to pivo musíš vypít tak rychle jako já. To vyšlo. A my to zvládneme spolu, hej. A mám žízeň. A pády jsou úplně boží, hej. Mám žízeň jako kráva, to vyšlo. My to úplně, hej, Indro, zaber se, Indro. Jo. My to spolu zvládneme to... jako kráva, hej. Jo. Tak pojďme do kokosu. Jdem na to. Jdeme do kokosu. Přišli jsme tady a řekli nám, že budeme mít novou bombu, takže to bude zase, bude to zase pěnit jako prase, takže bohužel jsme si se vyžrali jméno. Kolikátka? Osma? Tohle je nejlepší výtka, kterou jsem tady vole viděl. Tady jsou nejvíc kamaráči týpci, jo. A tam zaber toho týpka, ten je první, vole, víš jaká. A borejče jak cíp. Je to středověk, co je to minimálně. Kdo to budete dávat? 6 minut fakt během. To kurde, kde se to objeví? Je na YouTube, jo? Třeba. Tam, jo, to uvidí moje mámka, ty vole, v piči, jo. V džemu rozespíváme celý džem. A to půjde. A kdo nespívá s Tana, zpívá proti nám, takže budou všichni zpívat. Zapomenout musím! Tam celá hra prostě v piči! Nejde vůbec o výhru ani o žádné místění. Jde o to dokončit, pičo! Jde to o to dokončit, přesně tak, vole. Je to kurva, vole, fakt hecovačka jako prase. My jsme muzikanti, přicházíme ze Slezské země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Vole, Ondřej, to tam vrch. Vy jste to viděli? Jo. Já jsem byl přímo poblíž. Do rytí. Normálně takhle hodil před sebe pusu, ruku a rozprášil vás do všech stran. Ale kokos, si představ, že kdyby mal každý na hlavě GoPro kameru, to bylo kruté. Na nohu mi přistalo kuře asi. Bylo to nejspíš kuře, ale nemůžu posoudit. Já umím hrát. My umíme taky. A to na kameru. Jak se na ní hraje. Točím, jsem Indra. Točím, jsem Indra. Tento ročník jsme přišli na techniku neběžet mezi hospodama. Ale loni jsme fakt běhali mezi hospodama poctivě. A to je kurva rozdíl, jestli přiběhneš a máš to rozklepané v tom břichu. A nebo prostě přiběhneš a hnedka lokáš. Jdeš na pivo, objednej pivo. Jdeme do finiše, a jako první. My jedeme do finále? Objednáváš pivo, jo? A možná přijde i kouzelník. Objednej pivo, já nečůra. Tak to bude pak žovka, já už nemám baterku. Normálně mu to zapiš, ještě se dodem, co s tím bude. Čau.
tuhle chvíli polojasno, příslivce Hanky a jinak příslivo. Hej! Hej! Chvastáme! Kurva, ještě jedna mi řekne, že jsem měl taky já z 20. To se mu to chvástává. Dobré. Je to doma, je to doma! Pojď tam, Tak, to tam udrží. Nebo ne? No zvládneš! Jdeme zpátky! No zvládneš! Jede kilo jaký! Polknul jsem to, vole! Normálně jsem to polknul! Zvrátky do sebe! Ale to jsem to, prostě můj týmový hráč prostě odpad, jako. Přiznám to, ano. Takže nejšťastnější barmanka ve střední Evropě. Takže... No tak jako prostě klasika, no, tak jako, vidím, že jako lidi jako jsou schopni vytvít 10 pint, jako proběhnout tady já nevím, kde chvíláku po městě a kdyby to tady přežít bez nějakého zkracení, takže já si myslím, jako, že můžeme být spokojení relativně. Tenhle ročník je zvláštní tím, že letos jsou dva pivní maratony místo jednoho, protože vždycky byl jenom na jaře, letos se i na podzim, což je zajímavá a příjemná změna si myslím, ale asi by byla špatná reklama, protože netrhl zas až tak moc lidí, což je možná škoda. Jsme se pivního maratonu nezúčastnili a litujeme toho, protože jsme teď střízliví. Už máme čas pracovat, opravdu už máme větší čas pracovat. Takže už tady jsou hodný. Prosím vás, odněste ma domov. Já si vědnou. Doma ho sprchujte ma. Listina rodu Ježíše Krista, syna Davidova, syna Abrahamova. Abraham měl syna. Neudělej mi ho mluvčí Ondry a já bych tímhle chtěl říct, že já jsem se zeměstřel, ale jo, prostě vole, vypadni jo. Ty do prdele vole, vychcel jsem se úplně luxusně vole, já jsem se vychcel za Ondru vole. Líp než v džemu se nikdy nechčí vole. Ty co, vypadni jo. Já jsem se za Ondru vychcel. Nevádí, já to mám rád. A chtěl bych říct vole, že Ondra prostě se vychcel úplně ale tisně. Ale můžu projít jo. Určitě. Takže Ondra se vychcel úplně lutusně jo, ale jako řekl bych, že prostě měl problémy s tím prostatou. Jo, a že prostě prostata byla hodně, jako víš jak. Jako můžu, co tohle můžu říct, že Ondra je čurák. A pro televizi ČS UFPFFF je Michal Kučera, díky. Abych to uvedl na pravou míru, nemám problémy s prostatou. Hej, to říká každý chlap, ale uvědomíme si, že každý ty problémy máme a je to
líší se to, že jo. Připravuje tady, zrovna ten člověk má namířeno sem, jo, prostě je tam těžce zavřený, vole, neví prostě. Trvá mu to dlouho a je mu to tady trapný, tak šel tam radši. Ej, možná šel dokonce i potupně vrhnout, nikdo neví, je schovaný. Ale já si myslím, že věci od srdce mají vyplouvat na pravou míru. Proto jsem dneska dopadl, jak jsem dopadl. Ne, to byl for, vole. Ser na toho, pojď točit, jak se tam lidi baví. To je... Vyznám, jak jsi protáhl prostat. Ej, bylo to luxusní, rád to vzpomínám a je to zážitek prostě. Jo, prostě ta je jenom jedna, že jo, na to se neumírá.